nás o dalšího výkladu, milí pány, a spolu se podíváme, co vás v únoru čeká. Tak jo, jdeme na to. Dokážete mnoho, spoustu věcí. Tam, kde jsou lidi pasivní, v nějakých oblastech svých životů, tak vy ne. Vy jste hodně dlouho jste sledovali příběhy svých známých, kamarádů a tak. A vy berete život do svých rukou. To, co jiní lidi, to je zvláštní. Budete to mít ten měsíc takový jakoby i naopak, že to, co jiný nechává klidnými, tak vás jakoby vždycky dokázalo zvednout ze židla. Ano, dokázalo vás to zvednout ze židle, ale nějak dál už jste s těmi věcmi nepracovali. Což teď se změnilo. Teď dokážete i s těma věcma začít pracovat. Začínáte zpracovávat i to, že jste měli těžký období, že jste stáli před těžkými životními rozhodnutími. Začínáte totiž, což je úžasný, je to super. A věřím, že to stálo, že vás to stálo strašně moc. Zpracovávat i svoji minulost. Ale ty těžké věci. Vy se totiž chcete strašně pohnout z místa, což je strašně super. A začínáte zpracovávat vy sami za sebe, tak jak vám je blízký. I tyhle ty věci. To je super. To je jenom začátek. Ty jste na začátku dlouhý jakoby cesty. Ale vy cítíte, že už je čas. Cítíte, že tohle to děláte pro sebe. Tohle neděláte pro nikoho jinýho, tohle. Tohle děláte jen a jen pro sebe. Pro nikoho jinýho tohle neděláte. Nenechte se vztahovat, nenechte se vztáhnout do rozpojů jiných osob. Jen protože tyhle ty dvě osoby máte rádi. Nějakým způsobem, že máte ty osoby jsou blízký. Vy tohle to nemáte zapotřebí. Vy toho máte v životě dost na zpracování. A vy tohle to všechno víte. A vy už rozumově, už ty osoby necháváte. Ať si každý řeší to, co svoje a vy budete si řešit taky svoje věci. Udělejte to ještě na té emocionální úrovni, aby se vám ulevilo úplně. I po té psychické stránce. Ale je to, jste na dobré cestě. Ale nejde všechno hned. Nejde všechno hned. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.